Kvapík, tanec rychlého tempa ve dvoučtvrťovém taktu, tančený v páru. Termín kvapík je zlidovění název pro francouzský tanec galop. Populární byl kvapík v 19. století, a to i na českých tanečních zábavách. Dnes ho uslyšíte na klavír s hrou 6 rukou, 30 prstů, 6 nohou a 3 slečnami. Klavírní trio připravila paní učitelka Marcela Šťávová a kvapík vám zatančí Lukáš Staněk a Natálie Staňková ze třídy pana učitele Kamila Dvořáka.